Že víno a sýry k sobě prostě patří, o tom není pochyb. Právě tato vyhlášená kombinace je hlavním tématem přehlídky v Hruškách, kterou každoročně navštíví 500 účastníků. Ti zde mohou ochutnat sýry z malých českých mlékáren, stejně tak i vína nejen z Podluží. Začali jsme se už před mnoha lety a chtěli jsme skloubit právě chuť vína a sýru. První ročník se vydařil, tak jsme v tom pokračovali. Teď těch sýrů máme čím dál víc, ta pestrá nabídka je tady, jak vidíte sami, a ty vína k tomu patří. A každý rok, co to tady pořádáme, tam vždycky těch vín je víc a víc a víc. A lidi jsou spokojení, je vidět, ta návštěvnost se tady vlastně zvětšuje a lidi jsou tady vlastně od Prahy, Tábor, Ostrava, sjíždí se sem, je tady dobré vlakové spojení, tak ta škála lidí je tady dopravdy velká. A máte představu o nějakých číslech, v jakých se pohybuje ta návštěvnost? Tak kolem 500, 450 lidí a 100 je většina přespolních z ostatních obcí vlastně, ale místní tady chodí taky takové té stovky, ale víc ne. Já se zeptám, kolik vinařů se účastní a jsou to pouze místní? Jsou to místní vinaři téměř všichni od těch maličkých až po ty velké a samozřejmě také vinařské firmy tady z okolí. Jo. Jsou rádi, že tady můžou prezentovat naše vína. Jak jsem říkal, my ty vína nehodnotíme, my máme prezentaci vín, takže oni to sem rádi dávají, že si tady udělají vlastně nějaký obrázek o té své firmě a lidi si potom na té vína naučí a nemají strach, že tady nějaký neskušený bodovatel jim to víno zhodí. Přehlídka vín a sýru sdružuje místní vinaře a stejně jako se jí pravidelně účastní Jan Nešpor se svými třemi syny. Můžeme tu každoročně najít také vinaře Jana Tichého či Jaroslava Beneše. Ročník 2017 byl určitě složitý pro vinohradníky. V zimě nás postihl, bych řekl, zimní mráz, který tady bylo až minus 18 stupňů. A potom samozřejmě jarní mrazy byly dva. Hlavně ten druhý poškodil vinice některé odrůdy až, bych řekl, z 80%. Ten ročník, opravdu říkám, že příroda je mocná a ty vína odpovídají tomu ročníku. No. Nejsou to, bych řekl, žádné bomby, jak se říká, ale ty vína jsou pěkné. A vy tady letos nabízíte ročník 2017 nebo i ne? Jsou to ročníky starší 2016, převážně je to ročník 2017. A bych řekl, že ta výstava se rovná skoro oblastní výstavě, protože tady najdeme vína, bych řekl, od Blatnice počínaje přes Podluží, Mikulovsko až po Znojemsko, takže je tu obrovský sortiment odrůd. Jaká vína zde letos nabízíte? Já jsem letos nabídl spíš mladé vína a v podstatě prakticky všechny suché. Ohlasy mám dobré, no. Zatím mizí. Máte ho tady dostatek pro zájemce? Tak vína jako celkově vzorku máme, bych řekl, za posledních 5 let asi největší počet. Přehlídka je hojně navštěvovaná, zejména z řad přespolních zájemců, kteří se sem opakovaně a rádi vracejí. Já sem jezdím prakticky 15 let, takže už jakoby dlouhodobě znám tady tenhle ten místní podnik a myslím si, že je mimořádně úspěšný nebo mimořádně kvalitní. Zaujal mě jednak nabídkou vína, jednak nabídkou sýru, protože tady ta kombinace víno a sýra je mimořádně příznivá. Já k tomu nemám takový ten konzumentský přístup, já k tomu mám trošku takový poloprofesionální, protože já objíždím více než 20 let prakticky skoro všechny tady ty místní výstavy. A je to mimořádně zajímavé, mimořádně poučné a myslím si, že jako ještě mnohý potenciál, který tady na těch místních výstavách je, vlastně zůstal neodkryt. Já se vás zeptám na váš názor na tady tuto akci. No, my jezdíme po takových těch venkovských výstavách velice rádi a systematicky. Ač máme rádi takové velice drobné akce toho zahrádkářského typu, tak Hrušky jsou naprosto fenomenální v tom, že tady ti organizátoři dokážou vybrat špičkový vinaře. Takže tady má člověk velice sníženou šanci, že ochutná něco nezajímavého. Takže skutečně tohle to je takový maximální teda výsledek, který jde tady v tomhletom oboru docílit, takže Hrušky máme velice rádi. No. A co říkáte na nabídku sýru? Sýry skvělé, tak protože já se profesně pohybuju i v sýrech, tak
jsem velmi potěšen, když někde najdu něco, co neznám tady z české nebo moravské provenience, takže to se mě tady stalo, takže jsem naprosto nadšen. Jak už jsme slyšeli, kombinace vín a sýru je mimořádně příznivá a je umění ji správně poskládat. Zdejší nabídka sýru je vždy pestrá, letos ji například ozvláštnil měkký sýr z ořechy. Zdejší sbírka sýru je poměrně vyhlášená, jakým způsobem je vybíráte, odkud jsou? Ty sýry vozí vinaři a vozí je od svých známých, většinou je to z okolí Prahy, z mlékáren, ze soukromých. A kolik je jich zapotřebí na takovouhle akci mít přichystáno? To netuším, ale krájeli jsme včera dlouho do večera. A ten zájem je vzestupný, předpokládám? Je samozřejmě, je velký zájem a nejde uhodnout, které sýry, který rok, protože jeden rok jdou třeba ovčí, jeden rok kravské, jeden rok kozí, je to střídavě.